Piráti podlehli v 17. kole Tipsport Extraligy Litvínovské Vervě 1-2 po prodloužení. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Milana Razíma. Tak já myslím, že jsme viděli bojovné utkání, mělo to nádech pravého derby, jak na ledě, tak i v hledišti před výbornou kulisou. Myslím si, že to bylo velmi vyrovnané, my jsme trošku ve druhé třetí měli více golových příležitostí, ale domácí golman chytal velmi dobře, ve třetí šli do vedení domácí, my jsme taky takovou šťastnou brankou vyrovnali a myslím si, že ta remíza byla spravedlivá. V prodloužení samozřejmě už je to loterie, dali jsme ten vítězný gol, samozřejmě pro nás ty dva body jsou velmi cenné po těch utkáních, které jsme měli teď v poslední době a samozřejmě pro nás je to velmi dobrý vklad i před tou přestávkou, že budeme mít klid, větší klid na práci a jsme velmi rádi, že i v té době, kdy se nám moc nedařilo, nás přijelo podpořit tolik fanoušků. Děkuji a nyní domácí trenér Jan Šťastný. Tak já souhlasím s kolegou, že spíš než krásný hokej utkání to bylo hodně bojovný s obou stran. Myslím si, že oba dva týmy věděli, o co hrajou. Litvínovu se teď tři zápasy nepovedly. Bylo vidět, že začínají hrát opatrně a čekají na naše chyby. My pod tím, tam, kde se nacházíme, tak samozřejmě ta nervozita z naší strany byla taky a de facto dvě třetiny jsme si víceméně nevytvořili žádnou, dá se říct, golovou šanci. Až ve třetí třetině jsme vlastně hned vsítili branku, což nás obrovsky nabudilo. Mohli jsme hned cítit druhou, myslím, že tam byla tyč, který, kdyby se to proměnilo na 2-0, tak věřím, že bychom to utkání dotáhli do vítězního konce. Ale bohužel jsme inkasovali opět gól na 1-1, trošku takovej, dá se říct, šťastnej a bohužel jsme zase ztratili body. No. A co se týká prodloužení, tak tam si myslím, že jsme to sehráli, dá se říct, velmi špatně a místo toho, aby jsme kotouč hráli dopředu, tak jsme ho tam zbytečně přidrželi a soupeř toho využil, takže bere zaslouženě dva body.